Tak a tohle je Havířov, prostřední sucha, kde já žiju celý život. Sídliště. Tady se dělávaly grilovačky. Když si tu vůbec lidi žili, tak hodně pospolu. Soudržně. Rodiny se přátelily, my děti taky. Doteďka, které ty přátelství fungují. Tady za barákama si lidi vybudovali v 50. letech zahrádky, aby si mohli pěstovat něco pro sebe. Taky jsme tady mývali malou zahrádku. Tady náš dům. Dneska je hezky. Po dlouhé době. Takové normální, nebo trošku normální lednové počasí, i když pár dnů zpátky to bylo ještě na grilovačku pomalu. No, jdeme jenom točit kousek mojí procházky. Spousta bytů je tu prázdných, některé baráky skoro celé. Teď tady dokonce 3 nebo 4 zbourali. Nejspíš kvůli tomu, že už tady nikdo ani nechce bydlet. Je tu sice škola, je střední škola. Je tu kousek nádraží, ale není tu třeba dětský doktor. No a lidi se tu taky mění. Z těch, co tady kdysi žili, už tady moc není. Takže taková ta soudržnost a ostatní věci už taky moc nefunguje. Když je to taková polovesnice pořád. Je to škoda, protože je tady moc hezky. Takže člověku je i líto, když vidí ty prázdné byty vybydlené, nebo to, jak se bourají baráky. Jinak tady máme taky moc hezké fotbalové hřiště. Tam se taky můžeme někdy podívat. Jinak přímo tady v prostřední suché asi nic moc zajímavého není. Možná kromě mě. Letělo letadýlko. No a jak vidíte, je tady hodně klid. Člověk vlastně, když chce, tak ani nikoho nepotká za celou cestu, co je venku. Už v dálce vidíme základní školu. Tady před náma je mateřská školka. Podíváme se, jestli něco nejede. Tam je v mezírce vidět i střední škola. A jdeme se tam podívat blíž.
jsou děvčata ze střední nejspíš, studentky. Koukneme se ještě na školu. Dokonce nám tady postavili Alza box nedávno. A pak, že jsme prdel. A tady kdysi bývalo oznámení o tom, co se kde bude dít. Evidentně už se dlouho nic neděje. Někteří lidi jsou tady spokojení, šťastní. Většinou jsou to teda ti starší, no. Mladších tu moc není, jak jsem říkala. A já, která tu žiju celý život, tak se ani nedivím, protože už ani já tady moc být nechci, i když samozřejmě jsem tady s tím srostla, mám to ráda, ale vidím, jak se to tady hrozně mění. Takže před náma je střední škola. Nevím přesně, co se na tím všechno studuje, takže nebudu kecat. No, tady máme parádní hřiště pro děti, protože tady asi není jinačí třeba. Nevím vlastně, pro jaké děti tohle má být. Ale kdo ví, no. No a tady máme základní školu. No a já myslím, že pro tentokrát to bude stačit a já se jdu projít.